Máme tady třetí část a dneska se podíváme, co je za těmi patterny, jak k ním přistupovat a vůbec jak celkově já přistupuji vlastně k těm jednotlivým patternům. Omlouvám se, že mám braille, není to, že bych byl nějaký frajírek nebo něco, ale mám to proti záření z počítače a chci si chránit oči, takže jenom proto. Takže v minulých dvou částech jsem vám popsal patterny, které já sleduju, situace, které já sleduju a jak vlastně čtu kontext toho trhu. A na základě toho kontextu trhu já mám vstupní patterny, díky kterým se já dostanu do toho trhu tak, abych šel v kontextu toho trhu. Ta metoda sama o sobě mně už přijde jednoduchá. Vyhledávání patternů je pro mě v podstatě jak kdyby nějaká automatická záležitost. Vím přesně, co hledám, vím přesně, na co si mám počkat. Ne vždycky samozřejmě ta situace na tom trhu je taková, že ten pattern je úplně jasný a stane se, že i já vstoupím třeba do obchodu, který není úplně tak 100%, jak bych si představoval, ale pokud chcete zisk, musíte podstoupit nějaké riziko a celá burza je na tom založená, takže může se stát, že ten signál, který někdy vezmu, není úplně tak přesný, jak jsem vám vykresloval pomocí těch svíček a toho kreslení. Ale pro mě je nejdůležitější, že vím, že znám kontext a že nejdu nějak extrémně proti kontextu toho trhu. Co považuji nejtěžší na této metodě je to, že čekání na ten správný signál může někdy zabrat opravdu hodně dlouho času. Někdy se ten den neobjeví vůbec. Někdy se může objevit zpočátku hned obchodování a můžete mít hotovo během krátké chvíle. Ale je to hodně o trpělivosti. Není to žádný hyperrychlý skalpování, že máte 2, 3 obchody za hodinu nebo za 2 hodiny a jdete domů. Je to o analyzování trhu a až poté, co mi ten trh ukáže nějaký kontext, já teprve jsem schopný hledat ten pattern, který může přijít, ale nemusí. Takže ta trpělivost je hodně na místě, vyžaduje to hodně klidu, je potřeba si na to opravdu vyčlenit ten čas, který je nutný k tomu obchodovat tady tu metodu a být s tím v hlavě jak kdyby v pohodě. Protože pokud na to budete spěchat, na ty signály, tak budete pravděpodobně brát věci, které třeba nejsou úplně tak, jak by měly být a vy s tou metodou nemusíte být ziskový. Tady se dostáváme právě k té druhé věci, kterou už jsem zmínil v tom prvním videu. To, že něco funguje mně, neznamená, že to bude fungovat vám. To samé platí pro jiné metody. Jo? Neupínejte se nikdy moc na okopírování celého systému, kdo jede někdo jiný svým stylem, protože každý v tom trhu vidíme trošku něco jiného. Každý ho vnímáme jinak ten trh. Každý máme jiný v uvozovkách talent na čtení toho trhu. Abyste měli nějaký úplně přesný pravidla, úplně přesný, tak k tomu asi slouží roboty, nebo já nevím. Ale určitá diskrece v každém obchodním systému, ať vám ukazuje kdokoliv tam vždycky je, a na vás je se tomu přizpůsobit, nebo na vás je přizpůsobit si to tak, aby to sedělo hlavně vám. To platí i o této metodě. Ty 4 patterny, ti druzí shortaři, druzí longaři, failnutí druzí longaři a failnutí druzí shortaři, bohatě stačí k tomu, abyste se orientovali na trhu a abyste měli jak kdyby jasnou představu, kde chcete obchodovat. Vše ostatní, co se děje kolem, je jenom šum. S touto strategií byste v podstatě neměli mít žádný FOMO, protože vy jenom čekáte na ty patterny, které chcete.
do toho kontextu trhu jenom ty vybraný a nic jiného vás nezajímá. Berte to tak, že ten trh se prostě hýbe. On se prostě hýbe. Jo? Hýbe se nahoru, hýbe se dolů, zelená, červená, zelená, zelená, červená. Je to jedno, vás tohle to nesmí zajímat. I když vám ten trh ujede, to znamená nedělá korekce, nedělá půlbek těch dvou noh, prostě zůstat v klidu, brát to tak, že to je jenom pohyb trhu a jenom váš pattern se nevykreslil. To je celý. Myslím si, že FOMO, pokud máte nějaký patterny, by se vás vůbec nemělo týkat, protože to není v rámci vašeho obchodního plánu. Jediný moment, kdy můžete mít FOMO, je, že se vám pattern objeví, ale vám třeba nenaplní objednávku a odjedou s tím směrem. Ano, to uznávám, to je nepříjemný, stává se to mně, stává se to docela často, ale nic s tím nenadělám. Jo, prostě stane se to, ten trh odjede, OK, stalo se, jdeme dál, čekáme na další signál. Tohle je hrozně důležitý, nenahánět ten trh. Jo? I když vám to ujede, prostě veme to o 2 body níže, když už jste z toho trhu dávno měli být pryč, tak to je hrozně špatně. Je potřeba být opravdu disciplinovaný v tom, kdy ten signál chci vzít a na jaké ceně to chci vzít. A pokud mi to nenaplní, tak se prostě stalo. Jo? V nejhorším případě prostě vám ujede zisk. Ale nahánět ten trh je obrovská chyba. Co znamená v mém případě a v rámci mého obchodního plánu disciplína, trpělivost a vytrvalost? V mém případě to znamená, ta disciplína je, že opravdu sednu každý den k trhu 15:30, nevím, kdy skončím, počítám s tím, že skončím až mezi třeba klidně 9. 10. Disciplína pro mě znamená sledovat trh, nenechat se rozptylovat něčím jiným a analyzovat, co se na tom trhu děje. Trpělivost pro mě znamená počkat si na ten správný setup. Nic jiného neklikat, nic jiného neobchodovat a soustředit se jenom na to, co chci vidět. K tomu je velmi dobrý, abyste si v rámci vašeho obchodního plánu každý trade nahrávali, každý trade si dělali screeny. Nebojte se nahrávat si celou session, jak povídat si u toho, co hledáte. Moc to pomáhá. I ty videa, které já v podstatě natáčím pro vás, tak jsou i pro mě, protože i já si to poslechnu sám, protože to chci neustále dostávat do hlavy, chci neustále vidět ty situace, které jsou pro mě nejdůležitější. A vytrvalost znamená opakovat ten stejný proces pořád dokola. Pořád ty samý patterny, stejný kontext. Furt to bouchat tak, jak se má. A vím, že tenhle systém je pro mě profitabilní. Můžou být období, kdy to prostě nejde, kdy máte 2 ztráty, profit, 2 ztráty, profit. Prostě prcasí se to na místě, prcasí se to kolem nuly. Co teda musím zaklepat, že jsem nikdy neměl výraznější drawdown s touhle strategií, že díky tomu, že já mám vysokou míru vinu, tak vždycky ten ziskový obchod tam nějak přijde. Myslím si, že jsem měl, říkal jsem to, nějakých 6 ztrát maximálně za sebou a to bylo jednou za ty 3 roky. Ale jinak nemůžu říct, že bych měl nějaký velký drawdowny s tím. Ale je to o tom, že troufám si o sobě říct, že jsem profesionál v tradingu, jsem zodpovědný, pracuji na sobě, pracuji i v podstatě strašně moc na hlavě, na svém psychu. O víkendu si projíždím obchody, které jsem obchodoval. Nahrávám si ty videa. Vidíte jenom, že tím, že nahrávám ty videa třeba na Discord, popisuju všechny jednotlivé trady, které beru a pak si to zpětně procházím, co jsem tam udělal špatně, co jsem tam neudělal. Jinak se k tomu člověk nedostane. Zapomeňte na to, že prostě si odklikáte a jdete se bavit do hospody. Ne. Tak jak Luboš to přirovnával k profesionálnímu sportu, kde musíte dodržovat všechno, tak i tady musíte být zodpovědní a musíte té tuny práce, co je za tím obchodováním, tomu obětovat. Protože vy se musíte stát mistři svého systému, mistři svých obchodních setupů. Jo, je to prostě tak, jak tenisti dělají
desetitisíce podání, furt dokola, aby to dostali do hlavy, do ruky, aby věděli přesně, kam jsou trefit míček. Tak vy stejně tady musíte neustále dostávat do hlavy, co chcete vidět, neustále mít ty screeny před sebou, procházet si to o víkendech. Prostě není to sranda, je to zaměstnání jako každý jiný, kde chcete být úspěšní, tam prostě na sobě musíte makat a nefunguje to tak, jak se prezentuje opravdu na internetu. Odklikáte si a jdete si na Bali na pláž. Neznám moc jakože takových lidí, který by se to týkalo. Jo, většinou je to fakt dřina a odříkání si věcí. Jo, prostě tak, jak jsem popisoval ve videu, jak já jsem v pátek trpěl a bojoval s hlavou, že prostě těch 14 dní nebylo úplně tak, jak bych si představoval, tak dá zabrat. Ale málo kdo vám to řekne, protože se prezentují jenom ty dobré věci ohledně tradingu a pak jsou lidi z toho zklamaní. Jo, takže za mě není úplně nic jako extra, jako super zábavného sedět u toho trhu, když nemáte signál a dívat se, jak ten trh jde a vy nemáte jediný signál a 6 hodin čekáte a sedíte a jenom analyzujete, ale prostě to k tomu patří. A je to potřeba takhle brát a neklikat nic vedle, protože pokud máte obchodní plán, tak to sakra musí člověk dodržovat a neklikat nic jiného. Takže to je k těm patternům. Já opravdu nesleduju nic jiného. Jo? Prostě nezajímá mě nic jiného. Snažím se to držet co nejvíc jednoduchým. Žádný levely a podobné věci tam nemám, jde mi jenom o krátkodobý momentum. To je celý. A pak už spolíhám jenom na tu pravděpodobnost, kterou mám už otestovanou těmi roky. A jediný, na čem opravdu pracuji, je na té hlavě tak, aby ustál ty dny, kdy nejsou signály, abych ustál ty dny, kdy to nejde tak, jak bych si představoval. A pak je zase všechno třeba je jako růžový, jo, že máte několik zisků po sobě. Ale nikdy se k těm ziskům nedostanete, pokud budete třeba přeskakovat z metody na metodu. To, co už jsem zmiňoval zase taky 1000krát. Musíte vydržet u té jedné metody. A někdy to bolí a někdy se člověku nechce. A ta hlava mu začne říkat, pojď se podívat na tu metodu, tahle je taky dobrá. Pojď zkusit tady tohle a zkusit. Ne, prostě neexistuje. Vy jste se jednou rozhodli, že pojedete tohle, co vám sedí, tak se sakra toho držte. Není možný přeskakovat z metody na metodu jenom v momentě, že se vám nedaří. Chvíli, jo, třeba. Protože to ziskový období přijde. A stejně tak, jak vy objevíte nějakou jinou ziskovou metodu, tak i s tou další metodou budete mít ztrátový období. A co uděláte? A zase přeskočíte? A zase pojedete něco jiného? Vy to nikam nevede. Pak je to přesně ten uzavřený kruh, kdy vy přeskakujete z jednoho na druhého a nikdy nemáte pevnou statistiku, nikdy nemáte něco, co by té hlavě pomohlo překousnout to těžké období, protože to nemáte jak statisticky podložit v té hlavě, že takový období už bylo a bude. A jste s tím hlavně srovnaný nějakým způsobem. A nehroutíte se po 3-4 ztrátách, nehroutíte se po týdnu ztrát, prostě víte, že to je v rámci té obchodní metody, kterou jedete. Ale to nikdy nezjistíte, pokud budete přeskakovat z metody na metodu. Já netvrdím, že tato metoda bude fungovat pro každého. Spousta z vás může říct, že to je totální kokotina, že prostě mít jenom holej svíčkový graf a nic u toho nesledovat je totální nesmysl, že nejde skalpovat bez orderflow a podobný. V pohodě, je to váš názor, já vám to neberu. Každý přístup může být dobrý, když si ho přizpůsobíte tak, že vám funguje. Ale co je špatně, je, když u té metody nevydržíte dostatečně dlouho na to, abyste zjistili, jestli opravdu funguje nebo ne. Takže to je jenom ještě tak trošku psychologii k tomu, co já obchoduju, jak je důležité jenom vyčkávat na to, co opravdu chcete vidět, mít ten kontext a pak už jenom bouchat ty paterny a neřešit jednotlivý dny, jestli máte zisk nebo ztrátu, ale dívat se na to z pohledu 3 měsíce, půl roku a podobně. Tak jo, to je třetí část. Myslím si, že ten základ takovej stačí. Myslím si, že máte jako něco, co by vám mohlo fungovat, pokud nechcete složitosti, zkusit se na to zaměřit, zkusit se na to podívat, sledovat ten živý trh u toho a třeba se v tom najdete, anebo taky ne a zavrhnete to, že to je blbost. Ale to je naprosto v pořádku, protože každý jsme jiný
Každému vyhovuje něco jiného. Tak jo, to je všechno, mějte se a zatím ahoj.